Na řadě je pozvánka ke sledování objektivu. Tentokrát se můžete v jedné z reportáží podívat do Polska, konkrétně do Slezské Středy. To město leží nedaleko našich hranic, na území, které ve středověku patřilo k Českému království. A tak není divu, že hodně událostí, příběhů a uměleckých děl souvisí i s našimi dějinami. Víc už autoři reportáže Roman Schulz, redaktor, a také Jan Kupka, kameraman. Pánové, krásné ráno, vidím, že i vy jste se taky rozhodli mít dnes dobrou náladu a zapojit se, když my už jsme tady pomáhali s humorem. Tak je to pro dobrou věc, tak proč se nepřidat, ale mluvit se v tom moc nedá, takže na naše povídání si to ale raději sundáme. Ale vám to se k tomu polskému tématu, protože bílá košile, červený nos, docela se daří to zapojit do vlajky. Nicméně pojďme k tomu Polsku tedy. Jak jste přišli na to natáčet v Polsku, protože to není úplně vyhlášená turistická destinace, alespoň ne mezi Čechy. Máte pravdu a přesně tohle to jsem si řekl, když jsem přečetl článek od pana Matěje Ruče z Polského institutu, který se tím zabýval, a on tam popisoval docela trefně, že přestože Poláci do České republiky jezdí, znají naše zemi, mají rádi, jezdí sem za turistikou i za kulturou, tak my máme jakési takové představy zakořeněné v sobě, že v Polsku není nic zajímavého, není tam co k vidění, a pokud už se tam někdo vydá, tak maximálně tak na levná tržiště někde v pohraničí. Takže jsem se trochu zastyděl, tomu panu Ručajovi jsem napsal. On mě pozval na Polský institut, předal mě Pavlu Trojanovi z programového oddělení a s ním jsme připravili celou sérii těch reportáží, kterou jsme tam později natočili. Už na jaře letošního roku jsme byli na hradě Kšonč, ta reportáž už byla odvysílaná a právě je příjemný vidět to, že máme zpětné reakce ze zprávy toho hradu. Už nám napsali několikrát, že po odvysílání té reportáže se u nich na hradě mnohonásobně zvýšil počet českých turistů. No a pak jsme byli ještě týden v Dolnoslezském vojvodství v létě. Takže se Polsko může stát turistickou destinací skutečně. Slyšeli jsme o pomoci Polského institutu v Praze. Co v Polsku? Tam vám také někdo pomáhal? Bez místní pomoci bychom se pochopitelně neobešli. My už i během natáčení na zmíněném hradě Kšonč, tak i během natáčení ve Vroclavě a okolí jsme využívali pomoci místních turistických institucí. Všechno zastřešovala Dolnoslezská turistická organizace a odbor propagace magistrátu města Vratislavy. Dokonce během cesty nám místní nebo určení zaměstnanci telefonovali, ptali se, jestli jde všechno podle plánu, jestli nepotřebujeme nějak pomoci, a hlavně nám takzvaně otvírali dveře, to znamená, oni nám zajišťovali volné vstupy, místní průvodce nebo popřípadě někoho, kdo byl ochoten nám promluvit na kameru. Musíme tedy říci, že všichni, s kterými jsme se setkali a kteří s náma spolupracovali, to znamená ředitelé muzeí, správce jednotlivých památek nebo ty průvodci, byli velmi vstřícní a hlavně na nich bylo vidět, že mají upřímnou radost toho, že skrze reportáže v objektivu chceme tu jejich věc tady v u nás propagovat. Což je pro ně samozřejmě dobré, ale říkal jste, mluvili jsme s nimi. Já vždy, když se potkám s někým z Polska, tak mám trochu problém. Sice slovanský jazyk, ale já prostě nerozumím. Jak jste se domlouvali, vy umíte polsky? No, oni nám to v Polsku dost ulehčili. Přidělili nám česky mluvící průvodce, a to pány Grzeszka Respendowského a Vojtu Zalewského, kterým tímto ještě jednou děkujeme za jejich perfektní spolupráci, která mnohdy překračovala nad rámec jejich průvodcovských povinností. No ono, během té cesty jsme zjišťovali, že Poláci se hodně zajímají o češtinu, potažmo o naší zemi, a to dost usnadňovalo tu komunikaci. Po jednom, dvou dnech se vám navíc polština oposlouchá, zjistíte, že se jedná skutečně o příbuzný jazyk, kterému se rozumně dá. A pokud s námi nebyli naši česky mluvící průvodci, tak byli jsme nuceni si některé věci domlouvat sami. Pokud jsme my mluvili pomalu česky a oni pomalu polsky, tak to bylo v pohodě. Vždycky jsme si všechno řekli a nakonec se ukázalo, že je celkem zbytečné používat nějaký třetí dorozumívací jazyk. Byla to občas celkem i legrace. To věřím. Proč jste se vydali přímo do Slezské Středy? Proč jste vydali právě tu? No, když jsme vybírali místa, o kterých bychom natáčeli, tak vlastně, ať jsem se podíval, kam jsem se tam podíval v tom Dolnoslezském vojvodství, tak každé to místo bylo nějakým způsobem spojené s našimi dějinami nebo s naší zemí. Nejinak je tomu právě i v té Slezské Středě, kde mají poklad českých králů. Je to věc, která u nás není příliš známá. Ten poklad se tam dostal v roce 1348. Velice zajímavá historie. Karel IV. Potřeboval peníze, tak vzal část královského pokladu a poslal ho po svém důvěrníkovi Janovi ze Středy právě do Slezské Středy,
nejvlivnějšímu židovskému a bankéři. Ten za to teda získal peníze, ten poklad tam zůstal, ale protože už v následujícím roce tam vypukl velký protižidovský pogrom, tak ten bankéř ten poklad ukryl v zemi, prchnul ze země a ten tam pak ležel několik staletí, až náhodně byl objeven v roce 1985 při stavbě rodinného domu. A v tamnějším muzeu teda dneska mají skutečně exkluzivní poklad, který původně patřil do majetku českých králů. Je to spousta zlatých mincí, zlatých náramků, přívěšků, náhrdelníků a hlavně korunka českých královen, kterými byly korunovány Blanka z Valois, manželka Karla IV. A možná už i jeho matka Eliška Přemyslovna na české královny. Takže poklad opravdu tak, jak si ho představujeme z těch pohádek. Přesně tak. Co nějaké další české stopy, kromě pokladu? Tak další české stopy na sebe nenechali dlouho čekat. Natáčeli jsme i v okolí. Natáčeli jsme v okolí Slezské Středy a už samotná Slezská Středa je město, které je obehnáno cihlovými hradbami, které nechal postavit Jan Lucemburský. Jsou velmi podobné těm, které můžete vidět u nás ve městě Nymburce a jsou téměř kolem celého obvodu města. My jsme se během natáčení té reportáže, kterou zítra uvidí diváci České televize v objektivu, vypravili ještě do dvou nedalekých klášterů, a to ve městě Lubuši, kde je jeden z největších klášterních komplexů ve střední Evropě, přezdívá se mu Slezský Eskoriál, a ve městě Třebnici. Tam byly počátkem 13. století poslány na výchovu české přemyslovské princezny Aneška, později svatá, a její sestra Anna, která se pak provdala za vratislavského knížete Jindřicha II. Pobožného. A tak by se dalo pokračovat. Těch českých stop je tam skutečně hodně vzhledem k naší vlastně historii provázané, která trvala několik staletí. No a v Lubuši tedy také byly nějaké české stopy? Také je to spíše na úrovni tedy dějin umění. V Lubuši působil významný malíř, vlastně jeden z čelných představitelů raně barokního malířství v Čechách, Michal Leopold Willmann. On tady působil souběžně s Karlem Škrétou a měl v té polovině 17. století tady v Praze ohromnou konkurenci. Takže on vlastně odešel do druhého, tehdy největšího českého města, do Vratislavy, města, které patřilo k českému království. Usadil se v klášteře v Lubuši u cisterciáků a tam od roku 1660 tvořil až do roku 1706, kdy zemřel a v tom klášteře byl pochován. On se v tom Slezsku vypracoval na vlastně nejvýznamnějšího představitele vrcholně barokní malby ve Slezsku. Sami Poláci mu říkají Slezský Rembrandt. A u nás v České republice si hodili se kromě Národní galerie můžete potkat v klášterech v Oseku u Duchcova, ve Ždáru nad Sázovou nebo v Sedlci u Kutné hory. Možná by stálo za připomenutí, proč zrovna v Dolním Slezsku tolik českých stop? Už to tady zaznělo, máme velice dlouhou společnou historii. To území ovládala již Velkomoravská říše, později v raném středověku bylo pod přímou správou českých knížat a na počátku 10. století třeba samotné město Vratislav založil český kníže Vratislav I., proto také konec konců nese dodnes jeho jméno. A když potom to území patřilo sice někdy v tom 12. 13. století pod správu Slezských piastovců, tak stejně, ale ta provázanost s tím českým královským dvorem byla stále veliká a ty dějiny pokračovaly až do roku 1742 společné. Teď vlastně lákáme na to jet do Polska. Jak jsou tam ale připraveni na turisty, konkrétně na turisty z Česka? Tam, kde jsme se pohybovali my, v okolí Vroclavy, tedy relativně blízko česko-polských hranic, jsou připraveni skutečně velmi dobře, řekl bych lépe, než my na české na polské turisty u nás. Už tady zaznělo možnost českým mluvících průvodců, profesionálních. Ve Vratislavě dokonce vyšly dva tištěné průvodce v českém jazyce od již tady zmíněného průvodce Vojtěcha Zalevského. Veškeré popisky, informační tabule u turistických památek, zajímavostí zpravidla téměř vždy v češtině. Dokonce ve Svídnici nebo v Lázních Dušníky se dal stáhnout do mobilu český audioprůvodce. Ač bychom měli ještě nalákat na další vysílání objektivu, čekají nás i další reportáže? Předpokládám, že ano, protože jsme tam pár těch reportáží ještě natočili, takže kromě té reportáže, kterou uvidíme zítra, to byla právě také zmíněná Svídnice, odkud pochází česká královna Anna Svídnická, matka našeho krále Václava IV., takže to je další velká česká stopa, a samotná Vratislav, která je plná českých stop, na které jsme se zaměřili a speciálně jednu reportáž jsme natočili jenom o českých stopách ve Vratislavi. Ale už zítra od 10:30 Slezská Středa v objektivu na ČT1. Díky. Děkuji za pozvání.